lovci záhad, tajemství hradů a zřícenin. Zastavení druhé, Házenburg. Kdo by neznal hrad, postavený na bývalé sobce, která vyběhla z českého středohoří do podřípských rovin? Tenhle hrad můžeme uvidět ze značné dálky a z řady rozhleden. Je to vždy překvapení, když se na obzoru objeví kopec s dvěma vysokými věžemi. Co to je, tati? Přece Hasenburg, Žofinko. Nebylo divu, že se právě založená skupina lovců záhad na Hasenburg vypravila. Na tomhle hradě se všichni shodli. Jakub kopec se dvěma věžemi viděl až z Milešovky, Začenka dokonce z dalekého hradu Rapštejna a Majda Kořínková z okna vlaku stojícího v Lovosicích. Ale na hradě nikdo z lovců záhad do posud nebyl. Tam se musí. Byl zrovna podmračený den, takový, co tajemným hradům nejvíc sluší. Protože byl navíc den, těšíli se, že nahoře budou sami. To je pro pravé lovce záhad svátek, který se ovšem nevydaří tak často. Spíše naopak. Rodiče lovců se sice nabízeli, že až pod hrad dovezou autem, ale to lovci záhad nechtěli. Nechat si ujít nádherné přibližování k cíli, nechat si ujít radost, schůze a nenadálých setkání, to opravdu neměli v plánu. Věčnou starost maminek a co když bude pršet, přeslechli. Rychle si našli na internetu nejlepší spojení. Kvůli tomu nejlepšímu museli vstávat hodně brzy. Pár minut před sedmou jim totiž z Prahy rychlík do Lovosic. Na nádraží se sešli všichni, nikdo nezaspal dokonce ani Jakub Pech. Rychlík uháněl jako drak. Netušili, že se s Drakem ještě setkají. A po hodině jízdy vystupovali v Lovosicích. Fantastické bylo, že již před Lovosicemi uviděli Házenburg na obzoru. Majda si nevymýšlela. Zdálo se jim, že je hrad od nich doslova kousek, co by kamenem dohodil. To přece jen ne. Tak daleko nedohodí ani David Peltán. Rychle přesedli na motoráček a vyjeli. Celou cestu hrad z něho štrčeli dvě vysoké věže, doslova objížděli, kroužili kolem něj jako skuteční lovci, stopaři. Kdyby někdo pozoroval vlak z věže, mohl by někomu hlásit příjezd podezřelých osob. Někdo někomu pozní hodně tajemně. Kdo ví, zda nebyli nahlášeni. A už tu byly Libochovice. S krásným zámkem, s romantickým parkem a jedním bílým pávem. Ale to si nechají na jindy. Jeli jsme přesně jednu hodinu 34 minut, hlásil Ruda Petřík. Miloval přesnost, čísla a jejich součty i rozdíly. Ujeli jsme 98 kilometrů, je právě 8 hodin 26 minut letního času, teplota 18 stupňů Celzia. Hrad se před nimi zdvíhal jako obří pyramida s dvěma komíny, pomyslela si Majda Kořínkova, ale nahlas to neřekla. Ještě by se jí smáli. Cesta vedla kolem Žbitova a božích muk, pak odbočili ze silnice a vydali se polní cestou. Před desátou hodinou byli ve vsi klapí. Přímo pod radem. Chvíle mi se zdálo, že bude pršet a ve vsi se na ně spustila mlha. Nebo tu na něj čekala? Za posledním domem se z ní vynořil podivný chlapík. Pozdravili. Byli přece slušně vychovaní, lovci záhad. Vypadal jako tulák z pohádky nebo ze starých časů. Ale třeba to byl někdo místní se smyslem pro humor. Takovému zjevu se pak říká veselý chalupář. Na hlavě měl bez tvarou hučku s dlouhým bažantím pérem, pod dlouhými vousy mu vykukoval červený šátek, který měl několikrát ovázaný kolem krku. Záplatovaná košile byla stažena širokým koženým opaskem s měděnou sponou, u něhož vysel jakýsi dlouhý nůž. Možná tesák. Do vysokých holínek měl zastačené žluté kalhoty. Na výlet, se na ně neznámý. Na hrad, opravil ho Jakub Pech. Rád upřesňoval. Jen aby nepršelo, řekla nejmladší žovka, aby také něco řekla. Aby si ten pán nemyslel, že je nejmladší. Ten si sundal hučku z hlavy, třikrát do ní foukl a podíval se do ní. Jedenáctá rozhodne. Bude docela hezky, vybere se to. Jak to víte? Zeptal se jeník červenka. Zklobouku, vidím to tam. Bylo jasné, že popovídat si s tímhle člověkem bude zajímavé. Anička mu podala ta trunku, kterou i maminka přibalila do batůšku. Věděla, že domorodce máme podplácet něčím pro ně neznámým. Korálky, sladkostmi, zrcátky. Neznámý pán se rozesmál. Vytáhl z klobouku několik tatranek a fidorek. Rozdal je. Dozvěděl se za to, že jsou lovci záhad. Pobavilo ho to. Tady je to samá záhada, tak třeba je tu znitra kupce slyšet často dunění a podivné zvuky. Prý je tam schované vojsko, které nám jednou přijde na pomoc. To až bude nejhůř. Víte, že takové pověsti jsou vlastně keltské? Tady byly keltové? Dívala se Mariána. Někdy se jí zdálo, že tu kdysi byli všude. A měla pravdu. Byla to jejich země, tak jako naše. Říká se a píše, že samotný název Klapí je kelského původu, pokyvoval hlavou neznámý. Vychází ze slova klép, což prý znamenalo pramen. Třeba tu nějaký poslatný byl, ale kde je mu konec? Archeologické vykopávky naznačují, že vrch byl obýván již v pátém tisíciletí před naším letopočtem, kdy ho využíval lid s vypíchanou keramikou. Ale nemáme žádné důkazy o tom, že by byl obýván i vrchol. Z archeologických nálezů víme, že na vrcholu bývalo ve starší době železné hradiště. V Litoměřickém muzeu jsou uloženy četné nálezy. Několik kamenných sekeromlatů, šňurová keramika a další předměty z doby bronzové, římské, latenské a hradištní. Tak si můžete vybrat. To bylo moc zajímavé. Zvláštní pán je doprovázel klikatou cestou po úbočí kopce a vyprávěl stále zajímavější věci. Podle pověsti, v Dalimilově kronice byl vrchol opevněn už v době lidské války. Tehdy jej měli vlastnit lůčané. Třeba to byl jejich hraniční hrad na obranu proti přemyslovcům. To by mohlo odpovídat skutečnosti. Vymyšlený je asi jeho majitel bojovník Léva, proti kterému bojoval patrně vymýšlený český kníže hostivíc. To je docela hezká představa, jak spolu bojují dvě vymyšlené postavy českých dějin. Lovci záhad se rozesmáli. Ale hrad přece vymyšlený není, hájil Dalimila David Peltán. To tedy ne, souhlasil neznámý. Měl ho dát vystavět Vladislav, aby mohl kontrolovat, co se děje v kraji směrem ku Praze. Čechové hrad napadli, a Lučané se bránili před jeho palisádami. Když prohrávali a chtěli se vrátit do hradiště, jejich ženy na ně začaly křičet, že se běží schovat pod jejich suchně. To pak jste takový zbabělci? to mělo Lučany naštvat a pomoci jim k vítězství. Hradiště pak bylo pojmenováno Klepí podle ženské hubatosti, klevet a klepů. Nebo také proto, že si ženy posměšně poplácávali na sukně, to aby se pod ně bojovníci schovali. A jak je to s tím duněním? připomenula Anička. Pořád jí to leželo v hlavě a zůstávala pozadu, jestli něco nezaslechne. To je lahutka pro lovce záhad. Představte si, že v roce 1882 se odtrhla skála na úbočí Házenburku, a sjela po úbočí vrchu nad obec. Tehdy se ve sklapí ocitla ve katastrofálních událostí, které pokračovaly ještě v roce 1898 a 1900. Sesuvy půdy, vyvolané vydatnými dešti, zavalily celkem 84 obytných domů. Vesnice byla proto opuštěna a vybudována na jiném místě je strašné, vydechli lovci zád. A nevysvětlitelné, dodal neznámý. Udělal také něco nevysvětlitelného. Sehnul se a vlezl do hustého křoví podél cesty. Když se vrátil, nesl lopatu, dvě motiky a rýč. Tak já půjdu pracovat, oznámil neurčitě odbočil úzkou pěšinou a zmizel v zeleň. Kdo to byl? Žasla Majda. Třeba archeolog, uvažoval David. Nebo geolog, dodala Anička. Nebo hrobník, napadlo jeníka červenku. Třeba to byl duch nějakého Lučana, zasnila se Šofinka. A nebo tu hledá poklady, uzavřel Jakub. Možná byl tím vším dohromady. Jak si tak povídali, došli až ke hradu. Uvlídné paní pokladní zaplatili vstupné. Právě otevřela a dávala si voňavou kávu s bábovkou. Skupina lovců záhad si rozdělila úlohy. Musí celý hrad podrobně proskoumat. Sejdou se na vrcholu Bílé věždě přesně za hodinu. Každý dostal úkol a bylo co prolézat. Hradní stavby doslova vyrůstaly z čedičové skály, která vypadala, jako by ji někdo postavil ze žulových sloupků. Třeba to byli mimozemšťani, napadl Zdeňka Helferta. Měl mimozemšťany rád a občas si jako jeden z nich připadal. A ten rozhled jeden z nejkrásnějších v Čechách, jak upozorňoval před výletem Žofinčin Tačínek. Přesně za hodinu se sešli na věži. Nebyli však sami. Stáli tam dva rytíři a pozorně se dívali do kraje. Je by hlídka? Třeba jsme překročili časovou smyčku, zašeptal David. Třeba to zemšťani umí, dodal Zeněk a zase si připadal jako jeden z nich. Ale ne, to jistě budou členové skupiny historického šermu, uklidňovala všechny Mariána. V loni se s takovými setkala na hradě Svojanově. si se nepředstavili. Brnění se jim na slunci leskla, bylo totiž najednou krásně, mlhy se zvedly, a zůstala modrá, prošluněná obloha. Přesně, jak to neznámý předpověděl. Lovci záhad byli v rozpacích. Co tu rytíři dělají? Tak pozdravili. Více hlasně, ve starém stylu. Dobrý den, slovutní litíři. Dobrý den, odpověděli slovutní rytíři. Zvedli si hledí, a zvědavě si skupinu lovců prohlíželi. Krása, co? Takový výhled jen tak nezažijete u všech kamených kocourů, dodal jeden z nich a bradou vyčnívající z helmice ukázal směrem ke středohoří. Ruda spozorněl. Co mohl rytíři vědět o kamenném kocourovi? Co pak jeho stopa vede až sem? Začali si povídat, byl to fantastický zážitek. Mluvit se dvěma rytíři na věži slavného hradu, o němž rytíři věděli všechno. Hrad jehož bytky se dnes na vrcholu nacházejí, byl zřejmě postaven v první polovině 14. století Lichtenburky. Kolem roku 1300 se stal majitelem panství Václav z Lichtenburka. Byl to veselý chlapík a měl rád zdejší víno a také meruňky. Na jeho památku se na úbočích hradu pěstují dodnes. Když zemřel, vyměnil jeho syn zdejší panství s králem Janem Lucemburským za jiné statky. To se tehdy dělalo. Ale co by český král dělal s tak vzdáleným radem? Nevěděl a jeho ráci taky ne. A tak hrad prodal stejně tak ve Sklapí, Tvrs a městečko Libochovice se čtyřmi dalšími vesnicemi. Nový pán jménem Zajíc přejmenoval hrad podle svého rodového erbu, ve kterém měl Zajíce. Německy se mu říká Der Hase. Na Házenburg, tedy Zaječí hrad. Zbíněk začal používat jméno z Hasenburka, a počeštěný Hasenburg se stal novým sídlem rodu zajíců. Řitiš to vyprávěl, jako kdyby to všechno sám zažil. Lovci záhaci dobře všimli, že oba mají na krunířích znak s namalovaným zajícem. Po krátkém odmlčení pokračoval druhý rytiž. Během husických válek byl majitel hradu na straně císaře Zikmunda. Obyvatele hradu roku 1424 pozorovali dobytí Libochovic Husity, které vedl Jan Žižka. Husité pak neúspěšně obléhali i hrad. Po druhé se Husité o jeho dobytí pokusili o pět let později, zase marně. Odolal i třetímu obléhání. Pro jeho nedobytnost Císařští stoupenci tehdy uvažovali o tom, že zde uschovají kostelní poklady z chrámu svatého Víta. V polovině 16. století zajícové hrad opustili a sídlili hlavně v novém renesančním zámku v budiní nad Ohří. Význam hradu poklesl a stavba začala postupně chátrat. Ačkoliv byl v 16. století ještě udržován, Městečku pod hradem zaniklo. V roce 1586 byl hrad poprvé označen jako pustý. A co pověsti? zeptala se Majda. Historie hradu byla zajímavá, ale Majda milovala zamilované příběhy o krásných slečnách a ještě krásnějších rytířích. Ty byly ukryté v pověstech jako v nějaké šperkovnici. Rytířům ta otázka udělala radost. Povolili si brnění, odložili pásy smeči a začali vyprávět. Jejich vyprávění bylo barvité, plné turnajů, draků, rytířů a krásných hradních cerek a nebralo konce. Ještě, že měl sebou rudapecík diktafon. Čas utíkal, a slunce na své cestě také urazilo pěkný kus. Brzy se bude chystat ulehnout do roviny za řípem. Za chvíli se bude zavírat, připomněl Ruda, který sledoval přesný čas. Dnes mají otevřeno jen do čtyř. Rytíři se vyděsili. Připnuli si zbroj a utíkali z věže dolů. Rachotilo to, jako kdyby se z věže po točitém schodišti sypali plechovky. Asi přetáhli dobu hlídky, uvažoval David. Nebo utíkají na víno do zámecké vinárny v Libochovici. To víte, rytířů umí vyprahnout vrdle, vysvětloval znalecky Jeník Červenka. Když spoleklovců záhad opouštěl hrad Házenburg, paní z pokladny na ně volala. Vám se to ale muselo líbit. Měli jste štěstí, byli jste tu celé odpoledne sami. – A co ti dva rytíři? – dali se jeden přes druhého. To paní v pokladně urazilo. – Řekla jsem, že tu nikdo jiný nebyl, já to musím vědět, každý přece projde kolem mě a rytíři tu nejsou již dlouhá století, nedělejte si ze mě legraci, zlobila se. Ať to bylo jakkoliv, vyprávění rytířů si dobře zapamatovali. Házenburský drak. Na hradě Házenburku se zjevuje bílá paní. Schází z vrcholu bílé věže v bílém šatě a na prsou má velkou krvavou skvrnu, na kterou si ukazuje bledou rukou. Někdy také hlasitě pláče. Zvláště za úplňku bývá přízrak vidět zdaleka, a jeho naříkání je někdy slyšet až před knihovnou v Litoměřicích. Když tam malí čtenáři o knihovní noci spí, říkají tom tomu noc s Andersenem, musí si zacpávat uši. Knihovnice Eva pak roznáší připravené vatové ucpávky do dětských houšek, gumové medvídky a ty nejmenší utěšuje tichým zpěvem. Knihovnice Zora ji doprovází hrou na cymbál, na který cvičí po nocích na nedalekém kopci jménem Radobíl. Podobízna pohádkáře Hanze Christiana Andrze na to vše sleduje ze stěny a spokojeně se usmívá. Tak si to vždy představoval. Bílá paní se prochází od Bílé věže k Černé věži. Pomalu a hrůzo strašně. Přesně o půlnoci zmizí v černé věži. Prý to je nebohá Lucie, dcera někdejšího pána hradu. Jak to s ní bylo? Krásná dcera Mikuláše Zajíce z Házenburka se zamilovala do Věslava z nedalekého hradu Košťálova. Pova hrady dodnes stojí naproti sobě, oba opuštěné a polozřícené. Ale tehdy mezi nimi vládlo kruté nepřátelství. Stačilo málo a nastal boj. Celá staletí se tu bojovalo. Kdo vyhrál, nebylo důležité. Důležité bylo bojovat a nenávidět, napsal tehdejší kronikář Válek. A ti dva mladí od věké nepřátelství porušili. Na mladé prostě není spolehnutí. Setkali se pouze jednou, na jeden nádherný okamžik, ale ten stačil, aby věděli, že jsou si souzeni. Tak se to tehdy říkalo, když se lidé do sebe zamilovali, milá Majdo. Prožili okamžik velké radosti, naplněný pocitem štěstí. Tak se tehdy mluvilo o lásce, Aničko. Na chvíli zapomněli na svět a to se jim stalo osudné. Tak se to tehdy psalo, když se chtělo říci, že je to vážné, milá Kačenko. První se z očarování vzpamatovala Lucie a řekla Věslavovi, že jejich láska naplněna nikdy nebude. Nemůže, i když si to oba tak přáli. Ale tehdy se na přání zamilovaných nedalo. Muselo se přece bojovat. Můj otec nedbá, po čem touží mé srdce. Zám mi chce nalézt vhodného manžela, plakala do vyšívaného kapesničku Lucie. Takhle krásně kdy si hovořili mladé dívky jak u bepechu. Nezdá se ti to krásné? Chcem neprovdat za některého z mocných německých rytířů. Již je sezval na Hasenburg, aby z nich při turnaji vybral toho nejvhodnějšího. A já budu muset poslechnout. Musíme tedy utéci, navrhl Věslav. Nic jiného ho nenapadlo. Nic jiného ho ani napadnout nemohlo. Zachránit vše útěkem, říkalo se v době, které říkáme středověk. Lucie nestačila odpovědět. Musela zpátky. Otec je hledal. Věrné služky dávali Lucí znamení k návratu. Nenápadně mávali dlouhými tyčemi, na nich byly zavěšeny bílé ubrusy s namalovaným přeškrtnutým srdcem. Moc nenápadné to nebylo, ale co se dalo dělat? Schůzka milenců však byla stejně prozrazena. Nebo ho Lucí zavřeli v jejich komnatách a nesměla z nich výjít. Ani na krok. Přede dveřmi se střídali sloužící se zbraněmi. Tvářili se ukrutně, ale Lucie jim bylo líto. Jenže služba je služba. Otec vyhlásil na hradě zbrojní pohotovost. To končila všechna legrace. Každý prohřešek byl trestán výpraskem, hladovkou v šatlavě, případně s tětím hlavy. Házenburg byl přísně střežen. Mikuláš Zajíc byl v těch časech na vrcholu své moci. Jako nepřítel husitů dostal za odměnu od císaře Zikmunda úřad nejvyššího sudí a mnoho majetku. S takovým otcem se smlouvat nedalo. Věslav v přestrojení bloudil kolem hradu, ale ten vystupoval z roviny po ohří jako tajuplný němý obr. Nepřístupný, tvrdý, nedobytný, Nekonečně vzdálený. Přišel podzim a s ním ohlášený turnaj o Lucínu ruku. Přijel i saský kurfirst Albrecht. Také on se ucházel o ruku celýhradního pána a bylo jasné, že vyhraje. Nebylo zdatnějšího rytíře a nebylo pyšnějšího. Nejprve se celý týden hodovalo a lovilo, sedělo se u rozpálených krbů, na hrad přicházeli potulní umělci, zpěváci, kejklíři. Bylo veselo, jen v srdci nebohé Lucie se usadil těžký smutek. A právě tím ještě víc zkrásněla. A cizí rytíři byli jejími půvaby opilejší než vínem. Během hodokvasu vystoupil i neznámý pěvec. Byl celý v černém, jeho tvář byla zarostlá divokým vousem a dlouhé vlasy mu padly jako maska přes čelo. Spívej, poručil pan Mikuláš. Rád poroučel a dával to co chvíli najevo. Nebyl žádným plachým zajícem, pan zajíc z Házenburku. A pěvec začal. Jeho píseň vyprávěla o lidském štěstí, které jedovatý drak či saň zahubí svým krutým dechem. Spíval o lásce, která nesmí být naplněna a uvadne na hrobě nebohých milenců. Tak se to kdysi pechu zpívalo, aby svěděl, zkus to někdy. Na kytaru hrát umíš a srdce máš také na správném místě. Být potulním pěvcem není špatné povolání. Tatínek by tě jistě pochválil. Spěv skončil. V horovní síni zavládlo ticho. Pěvec všechny veselé hosty uchvátil pravdivostí svých citů. I hluční rychýři ze saska utichli. Zejména dámy si stírali slzy a nestyděli se za ně. Lucie, která nespouštila zpěvce oči, plakala hned do tří vyšívaných kapesníčků a přesto jí nestačili. Dokonce i rytis Mikuláš byl dojat. Ale jen na okamžik. V tu chvíli se za to nestyděl. Musel potulného umělce pochválit. Jsi mistr nadmistry, pěvče. Je starým zvykem, že dáma, kterou tvá píseň nejvíc dojala, podá pěvci zlatou číši s vínem. Ať ti má milovaná Lucie podá číši a my si s tebou připijeme. Pak se budeme dál veselit. Když sličná Lucie došla s vínem až k pěvci, vykřikla a padla jako bleskem poťatá k zemi. Poznala Věslava. Tomu se podařilo z hodovního sálu vytratit. V tom zmatku to nebyl problém. Nikdo mimo Lucii ho nepoznal. Druhého dne začal turnaj. Raní Vánek si pohrával se slavnostními prapory, které vlály z radních věží a všude panoval ruch a schon. Přicházeli noví a noví hosté. V podradí zvonila kladiva okovadliny, ržáli koně, sloužící se hemžili ve stájích. Turnaj se měl konat na hlavním nádvoří. Na vysokém lešení zakrytém látkami s vyšitými erby pánů z Házenburka, seděl pan Mikuláš Zajíc se svou krásnou dcerou. Za mramorovou maskou bledé tváře ukrývala utrpení, kterému nemohl nikdo porozumět. Jen tak se to dalo vyjádřit, milá Aničko, i když dnes to zní docela neobvykle. Začal boj. Rychíři se střídali a dokazovali svou statečnost i obratnost v boji. Ve všech soubojích vítězil Kurfürst Albrecht. Jeho zlatem zdobené brnění vypadalo jako z ocely. Byl to pyšný vítěz. A Mikuláš Zajíc ho již počítal mezi příbuzné. To bude ten pravý. Když byli ostatní němečtí rytíři Kurfürstem poražení, hlasatel vyvolal poslední výzvu. Pán Hradu dá svou dceru nejmilejší Lucí jen vítězi, naprostému vítězi. Je ještě někdo, kdo si troufá? Od brány se ozvala polnice a hlas stráže. Přijel neznámý rytíř, chce se utkat s kurfistem Albrechtem. Neznámý byl na nádvoří a nesejmul hledí, které mu tvář. Měl krásného koně, ale jeho brnění bylo jednoduché, prosté. Vše stichlo. Zdálo se, že to není obyčejný rytíř, ale vyslanec nebes. Nebo pekel. Právě takhle to milá Mariánko tehdy lidé cítili. Mezi posly z nebes a pekel totiž někdy nebyl rozdíl. Začal boj. Hned od počátku byl prudký jako o život. Při třetím výpadu kurfiš povážlivě zakolísal v sedle. Poprvé dostal strach. Ten je v boji největším nepřítelem, milý Davide. Pamatuj si to. A vždy si připomeň svého dávného nepřítele u Bragoliáše. Při dalším výpadu srazil neznámý rytíř ustrašeného kurfišta ze sedla. Stal se vítězem. Všichni propukli v jásod. Pouze pišný kurfist, jemuž měla oslava patřit, ho nemohl slyšet. V mdlobách ho sloužící odnášeli z kolbiště. Cizí rytíř poráží jednoho rytíře za druhým. Když padne poslední, boj je zaskončený. Vítěz přichází k tribuně. Všichni doslova hoří nedočkavostí, kdy se jim hledí, kdo to bude. Asi je to nějaký proslavený hrdina, třeba z Francie, třeba z Anglie, nebo z Flander, nebo je to ten tajemný silák z Uher? Neznámý se ukloní pánovi hradu a jeho dceři. Ozvou se fanfáry, se jme hledí, Věslav z Košťálova. To nikdo nečekal. Tentokrát odnesli v dobách Lucí. Dobře tušila, dostatečný rytíř je. Nejvíc překvapený byl pan Mikuláš Zajíc. Jenže slovo šlechtice se musí plnit, i když si všiml úškle saských hrdinů, takový chudák. Byl se slavně věslavé, a začal pan Mikuláš. A ruka mé dcery náleží vítězi. Já říkám to rád, ale ustoupit nemohu. Jenže co s tebou? Kde chybí vznešenost rodu, musí nastoupit zásluhy. Svět prý dnes ohrožuje jedovatý drak. Říká se, že sídlí v Čechách a svým dechem rozleptává, co je tu ještě pevného. Proto ti dávám ještě jednu podmínku k získání mé dcery. Ulov toho draka a doveď ho sem na Házenburg. Skroď ho! Přiveď ho sem jako ochočeného psa. Jestli je tvá láska tak velká, dokážeš to. A pak budeš zvát Lucii svou paní ať tě cestou provází svatý Jiří, on také zabil draka. Pokus se ho napodobit. Lidé byli tou řečí zmateni. Věslav přece vyhrál. Ale jak odmlouvat s takovému pánovi jako pan Zajíc? Páni mají vždycky pravdu, i když ji nemají. A tak si jen šeptali, co si on spravedlnosti, ale tak, aby je nebylo slyšet. Věslav vyskočil do sedla a zvolal. Řekněte mi, nejdražší, že se s drakem na Házenburg vrátím a svou nevěstu si odvedu. Neznělo to jako nějaké vytahování. Pobídl koně a zmizel. V příštích dnech hrad stichl. Radostné dny byly ty tam. Lucie ležela ve své ložnici v jakémsi polospánku, ale i její pišný otec trpěl výčitkami svědomí. Celé dny trávil v zámecké kapli. Hrál tam na a byly to melodie velice smutné k pláči. Tak přišla zima. Zima na Házenburku je tvrdá. Skály promrznou, potáhnou se ledem, podevšatvane vítr. Na černé čedičové pilíře hraje jako na píšťaly. A ty se přidali k smutným melodiím hradního pána. Duo provarhany a skalní píšťali, pojmenoval tu skladbu pan učitel hudební výchovy hájek. Krajina pod hradem byla bílá, a převalovala se v závějích jako ve vysoko nastlaných peřinách. Z komínů v okolních vesnicích stoupal kouř a nasvědčoval, že tu někdo žije. V hradních krbech praskala hořící polena a čelát kapila horký čaj s rumem. Právě v ten čas nebohá Lucie projevila přání chtěla, aby ji vynesli na místo, kde se setkala s Věslavem. Služebníci ji tam v krytých nosítkách, zabalenou v kožešinách, donesli. Bylo odtud vidět na oba hrady Košťálov i Házenburg. Žije ještě Věslav? Šeptala si pro sebe Lucie. Vrátí se někdy. Nezapomněl na mne ale nebylo nikoho, kdo by odpověděl. Vrátili se na hrad. To bylo naposledy, co Lucie Házenburg opustila. Nedožila se příštího jara, které zaplavilo břehy ohře květy. Několik dní po velikonocích vydechla naposledy. Lucín otec onemocněl, a odstěhoval se na nový a pohodnější zámek do nedaleké budyně. Obklopil se alchymisty a snažil se s nimi uměle vyrobit zlato a drahé kovy. Ale hlavně chtěl zapomenout. Házenburg osyřel, stichl. Nastěhovali se sem draví ptáci, kteří milují samotu a výšky, a kroužili kolem pustých věží. V radní kapli hořely bez ustání svíčky. Lucie tu byla pohřbena ve skleněné rakvi a setrvával tu jen staříčký kastelán, který milovaný hrad odmítl opustit. Pamatoval Lucie jako malé děvčátko a chtěl jí dále sloužit. I po její smrti zapaloval svíčky, modlil se a celé hodiny se díval z okna věže. Jako kdyby někoho vyhlížel. Přešlo jaro, nádherné léto a přišel podzim. Od ohře stoupaly mlhy a všude poletovalo úschlé listí. Stařičký kastelán se díval z úzkého okna. Raní vítr krajinu vyčistil a odpoledne bylo vidět skutečně dodaleka. Stařec sledoval okolí hradu jestřábým zrakem. Vše bylo pokojné, klidné. V pozdním odpoledni ustanul. U nepříliš vzdálené vsi horky se co cosi dělo. Lidé křičeli a rozbíhali se do všech stran. I stařec se vyděsil. K radu přicházel příšerný host, spíše zjevení. Ryčíř v zašlém černém brnění, plném stop po urputných bojích. Šel rázně, ale bylo znát, že je unavený. Za sebou vlekl na řetěze strašlivou obludu velkou jako dům. Skrvavé rudé tlamy šlehaly plameny a příšerně žvala šla ovšem pokorně se svým přemožitelem. Starý kastelán se chytil za hlavu, že by neznámý zabušil na brán. Otevři, jsem Věslav z Košťálova. Staržičký kastelán se dal k bráně a otevřeli. Proč mě nevítají trubači? Dal se Věslav. Saň za ním zaříčela. Přišel si pozdě, čiři Tady vládne jen smrt. A Lucie? Mrtva, pane. Mrtva. Všichni ji opustili. Jedy já tady zůstal. Spí věčným spánkem ve skleněné rakvy. Stejně krásná, jako bývala. Můžeš ji navštívit v hradní kapli. Věslav přivázal draka na nádvoří a hnal se do kaple. Kolem skleněné rakve pláli vysoké voskovice. Věslav mrtvou Lucí oslovil, jako kdyby byla živá. Kastelán si pomyslel, že je šílený, ale zakrátko se stal světkem zázraku. Věslav sejmul výkost skleněné rakve, objal svou nevěstu a ona ožila. Ale to již Kastelán v hrůze prchal do budině, aby vše oznámil panu Mikuláši z Házenburka. Byla hrozná noc. Krajinou fičel vítr, temná mračna zakrila hvězdy a řádila divoká bouře. Když se Kastelán otočil, uviděl v černých mracích bílý světelný sloup, směřující z hradu přímo k nebesům. A v tom světle Vystupovali vzhůru dvě postavy, držící se za ruce. Stařec padl na kolena. Tak přece láska zvítězila. Dokonce nad smrtí. Myslíš, že je to možné, Majdo? Já myslím, že ano. Když stařec doběhl do budyně, svítalo. Od prvního člověka, kterého potkal, se dozvěděl, že Mikuláš Zajíc v noci zemřel. Křičel prý cosi o drakovi, který se usadil na Házenburku. Ten drak není z divokých krajů, volal umírající. Ta divoká saň sídlí v našich srdcích, v našich zločinech, v naší lhostejnosti k Zabíte ji. Zabíte, Asi se před smrtí pomátl, litovali ho sloužící. Pojďte na hrad, volal na všechny kastelán. Na hrad. Bránu hradu našli do kořán. Na nádvoří ležela strašlivá saň. Zdechla. Z jejího těla se šířil ohavný zápach. Dveře do hradní kaple byly také otevřené. Svíce stále hořely, ale Lucie na rakev byla prázdná. Ani rytíře neviděli. Po dlouhých letech se tu objevil přízrak Bílé paní. Jestli je to Lucie, není v nejmenším jasné. Bylo by nejlepší se přízraku zeptat. Poklad v sudech. Na většině hradů se ukrývají poklady. I na Házenburgu. A protože Házenburg je opravdu zvláštní hrad, zvláštní jsou i jeho poklady. Kde pak zlato a drahé kamení? Ale rozmotejme klubko pověstí od počátku. Několik století po strašidelné příhodě s drakem, šel okolo dávno pustého hradu měšťan z Libochovic. Víme, že to byl Michal, třeští fouk z vesnice Klapí. Mířil za obchodem do Cebenic a protože byl krásný den, vzal to přes rad. Zdejší výhled ho nikdy nesklamal. Když se rozlížel z černé věže, připadal si jako pán. Kam dohlédnu, no, tam mi to patří. Na hradě ho překvapil, vchod do skály. Nikdy ho tu neviděl a přece znal hrad jako svůj dům. Zvědavě vešel. Chvíli klesal studenou a vlhkou chodbou stále dolů, až se ocitl ve velkém hradním sklepení osvětleném úzkými okénky. Pod chlenby tam kdo si uložil obří sudy. A Michal brzy zjistil, že jsou plné starého, lahodného vína. Zvědavě ochutnal a byl překvapen. Něco tak dobrého doposud neokusil. Michal nebyl žádný opilec, ale dobrému vínu rozuměl. Rozhodl se, že při zpáteční cestě si vína nabere sebou. To bude manželka koukat, něco takového jistě nepila. Když v sebenicích vše vyřídil, nakoupil čbánky a k večeru se vracel zpátky. Samozřejmě přes Házenburg. Vešel do hradního sklepa, naplnil nádoby a sám si notně přihnul. Když chtěl odejít, uviděl si muže. Vypadali strašidelně. Halili je černé pláště dlouhé až na zem, na ramena jim splývaly bílé vlasy a dlouhé plnovou si jim sahali až k pasu. Měli vysoké černé klobouky, které jejich postavy prodlužovaly málem do stropu. Vypadali jako tajemná strašidla, jako přízraky. Stáli u černé tabule a u neznámých jmen na ní napsaných dělali divné značky a čárky, jako hostinští, když zaznamenávají útratu. Nebo to byli nějakí soudci? Někdy se totiž před další čárkou vážně radili. Na Michala padla hrůza a začal je prosit za prominutí. Jak mohl požádat o dovolení, když tu nikdo nebyl, vele vážení pánové? Vezmi si a vypij, kolik chceš, řekl jeden z tajemných mužů. Můžeš přijít kdykoliv, ale nesmíš použít víno pro nikoho jiného než pro svou rodinu. Jinak bude zle. Nestačí slíbit, tajemní muži zmizeli. Michalovi nastaly zlaté časy. Do chvíli běžel na Hasenburg a vracel se s vínem. Tak tomu bylo celý rok. Přiblížilo se Libochovické posvícení, které byl Michal zvyklý, jak se patří oslavit. Sezval příbuzné a tajemné víno se pilo několik dní. Všichni se nesmírně divili, kde tak dobré víno bere, takový panský nápoj. Rozkřiklo se to. Závistivci si stěžovali na radnici. Není Michal ve spojení s podloudníky nebo dokonce s kteří přepadali panská stavení? Tak lahodné víno se v Líbochovicích nepije ani na zámku. A nebo to je dárek od samotného čerta. Michala předvolali na radnici. Ten se lekl a pověděl pravdu. Pání končelé se podívili a nechtěli věřit co to je za čáry, za výmysly. Proto mu přikázali, že musí víno z Házenburku přinést. Michal se vydal na hrad. Jako obvykle nabral víno, ale po prvému cestu zastoupili tři tajemní muži. Tentokrát se tvářili nevlíně a začali na své tabuli rychle počítat. Co všechno spočítali. Bylo toho opravdu mnoho a Michala z těch čárek přecházel zrak. Na chvíli, jako by na začátku účtu uviděl své jméno, Michal Třeštifouk. Pak jeden z mužů dal vyděšenému Michalovi hrd zlaťáků, ale druhý mu dosti neurvale vzal čbány s vínem. Třetí zahrozil dlouhým kostnatým prstem. Sečteno, pozval se jeden. Sečteno. Potvrdil důtým hlasem druhý. Uzavřeno. Zašeptal třetí a přeškrtl tabuli dvěma ráznými čarami křídou. Bude se účtovat, řekl první. Platit, opakoval druhý. A nic na dluh, pěkně v hotovosti. Udeřil pěstí do stolu třetí. Pak zmizeli, ale dveře sklepa zavřeli a zamkli. To bylo poslední, co Michal slyšel. Skřípod klíče. Úpadl do bezvědomí, které se podobalo smrti. Když se probudil, ležel na hradním nádvoří. Po vstupu do sklepa ani památky. Z dola sklepého se ozvalo odbíjení půlnoci. Z černé věže houkal síček. Zvedl se vítr. Na pěšině od bílé věže se objevil strašidelný pohřební průvod. Černě oděné postavy nesly rakev. Mezi dalšími lidmi poznal Michal svou ženu a děti. Příbuzné. Nejdřív strnul děsem, pak se zvedl a utíkal pryč. Na smrt vyčerpaný doběhl ke svému domu. Druhý den předstoupil v předměstskou radu a vše vypověděl. Radní úžasli. Poslali nahrad hrad spolehlivé muže, aby vše proskoumali. Když se vrátili, hlásili, že žádný sklep nenalezli. Jen prázdné čbány a zlaté mince, které Michal při svém útěchu zapomněl. Byl zproštěn obvinění, ale domů krášil stěžka. Pořád měl v hlavě strašné vidění. Rožitá hrůza ho ochromila. Ležel v posteli a s nikým nepromluvil. Za deset dní se vidění stalo skutečností. Michal Třeštivou zemřel. Rodina ho vyprovodila na Libochovický hřbitov. Nachází se při cestě na Házenburg. Michalovič bány na víno ještě dlouho ukazovali na Libochovické radnici. Vchod do sklepa již nikdy nikdo neviděl. Ani s tajemnými muži se nikdo nesetkal. Jen jedna věc přibyla. Na Čedičové skále, prý na místě vchodu do sklepení, se objevilo podivné znamení. Pokroucený obraz kocoura. Když se budete chvíli dívat do skalních puklin, objevíte ho. A jestli si v tom okamžiku budete něco přát, splní se to.